Viděl jste tam ten zákon? Ne, neviděl, takže těžko to můžu posoudit, jak to bylo, takže nebudu se k tomu nějak vyjadřovat. Jak to bolí taková porážka, protože vlastně na Bohem vstupoval penaltu hned po tom, co jste vyrovnali? Tak bohužel je to i z naší výhře, je to naše chyba, prostě, že jsme dopustili k tomu, aby k té penaltě došlo. Vyrovnali jsme na 1-1 a my stavili jsme se snažili my využít té výhody střelené branky, tak připustíme k tomu, že došlo k penaltě a to už se těžko v 90. minutě pak něco dělá, když jsme se o to snažili celý druhý poločas. Jaký máte vlastně dojem z toho zápasu celkově? Tak druhý poločas se nám dařilo soupeře zatlačit, ale bylo to ovlivněné tím větrem. Jablonec využil první poločas a už jsme to využili zase v druhé půli, bylo to tím hodně ovlivněné, ale škoda, že jsme nedokázali udržet ten remízový výsledek, se nám podařilo po takové dlouhé době. Uvědomili jsme si hodně, když jsme do tohle zápasu, že prostě se pokusíme hrát náš fotbal, co myslím, že v prvním poločase jsme předvedli. Měli jsme z toho vytěžit asi víc, protože ty šance tam byly, i ten tlak. Pak nám to chybělo ke konci ještě. Z výhody se stalo málem nevýhoda, že jsme se dostali málem ještě níž, no, ale zaplat pambu, že to takhle vyšlo. Prostě. Myslím si, že jsme, ten gol byl dneska lepší a šli jsme tomu trošku víc naproti. Bylo přes víkend trochu dusno, protože vám se přece jenom nevydařil ten poslední zápas proti Znojmu. Byla tam trenér Skuhravý, zkoušel vás nějak hecovat a podobně? No, tak samozřejmě moc nás nepochválil potom Znojmu. Nálada nebyla nějak dobrá, ale tak krize přijde na každý tým. Prostě něco jsme si řekli, něco jsme si rozebrali, ale zase na jednu stranu nemá cenu dlouho se v tom babrat, špinit si hlavu ještě víc a víc a šlapat se níž a níž, no prostě ze začátku prostě jsme si to rozebrali, jak jsme zatím dělali tlustou čáru, protože za takovým výkonem ani nemá cenu nic jiného dělat a prostě pokusit se vyhrát dneska, se nám podařilo, snad to byl nějaký impuls do dalších kol a do dalších zápasů. Jak velkou komplikací bylo to počasí, protože zejména v první půli jste měli velký tlak, hráli jste s větrem v zádech, v tom druhém poločasu už to nebylo takové. Jo, tak přesně jak jste říkal, tak ten zápas byl dvou rozlišných poločasů, samozřejmě to počasí v tom hrálo svoji roli. My jsme měli tu výhodu první poločas, byli jsme aktivnější, byli jsme lepší. Myslím si, že jsme měli víc ze hry než druhý poločas i Olomouc s přispěním toho počasí, ale naší vinou bylo, že jsme vytěžili jenom jeden gol, kdyby jsme dali ještě jeden gol. Myslím si, že by to bylo pohodovější utkání a musel z toho být takovýhle nervat. Byl penaltou, tam vám toho chvilku vítr stál? Ne, tak nejdřív se do toho cpal ten brankář, tam něco zkoušel na balon, tak jsem si to chtěl postavit znova akorát. Vítr tam hrál taky roli, pak se mi to posunulo trošku jinam, než jsem chtěl. Jsem si to jenom připravil. Cítili jste, že třeba hrajete za trenéra? Ono se spekulovalo, jako ty porážce vezmeme. Jste spekulovali jenom vy, já nevím, co se tady kolem dělo, ale samozřejmě jsme hráli za trenéra, hráli jsme hlavně za sebe, aby jsme si napravili renome z těch předchozích zápasů. To je asi tak všechno, co bych tomu řekl. No, zeptajte na tu penaltu, jste určený, byl vy nebo ještě s někým, nebo jak jste se dohodli na hřišti? Byli jsme tři, ale já jsem si to vzal první dneska. A kdo ještě byl určený? Čížek a Novák. Takže jste si věřil, jako, že jste kapitán, nebo se měl dobrý, nebo... V pátek to rozhodnul Piták, včera Lafata, tak teďka byla řada jenom na mě, no. Protože bych to od nich nemohl poslouchat, že by to kopal někdo jiný celý týden.